Je to opera, která se dotýká našeho podvědomí a v tom je strašně jako zajímavá. Hlavní postava má takový jako hrozně zajímavý sen o své dívce nebo o své lásce, o své femme fatale. A v tom je vlastně ta opera jako nesmírně jako barevná, a nejenom v tom ději právě, ale i v té hudbě, že ta hudba právě barevně pořád jako by nás přináší znovu a znovu do nového prostředí. Julieta, to je pro mě hlavně o lásce a o té velké emoci, která na základě lásky vychází, takže i o emoci jako žárlivosti. Takže vlastně to i trochu o smrti.